Společnost ArcelorMittal Ostrava přispěla ostravské zoologické zahradě na výstavbu výběhu pro pandu červenou. K slavnostnímu otevření došlo 30. května v 11 hodin za účasti zástupců společnosti ArcelorMittal. Společnost má velkou radost, když se děti smějí, když v očích je vidět nadšení z něčeho nového. A ostravská zoologická zahrada je místo, kde děti a jejich rodiče chodí trávit volný čas, hezké chvíle. A my k těm hezkým chvílím jako společnost jsme chtěli přispět a proto je tady tento výběh a toto krásné zvířátko. Otevření byly přítomny i děti ze základních škol, které celé dopoledne soutěžily ve vědomostních kvízech. Ahoj, co víš o pandě červené? Tak její mláďata jsou první dva týdny slepá. Že když se narodí, tak váží 100 gramů, většinu života je na stromě, žije v Himalajích.